chce s námi radovat z toho, že už začíná zápas. Vláček Baltazar přijíždí, už tady zvoníme do prvního kola a zvoníme tady do prvního zápasu Pepis Shopu a Enterprise. Vidím, že v Pepis Shopu je tady nějaké nové jméno, které, omluvte mě, ale budu mu říkat 147. A jedna cifra z toho, konkrétně 4, svítí na straně Enterprise Esports. A to konkrétně v počtu gemů, teď už tam máme i jedničku, takže už zbývá naplnit jenom 7, kdo ví, kdo ví. Pojďme se rychle mrknout na piky, je to Crow, je to Bea a je to Tick na straně modré, tedy Pepis Shopu, na straně červené je to Makabu, jeho oblíbený Spike, Evan na Sproutovi a Zizik na Sandy, tedy můžeme to nazvat combo Triple S, než nep všichni. Tito brawleri začínají na písmeno S, ale k této samozřejmě schodě událostí se můžeme vyjádřit až později. Dostávám tady informaci, že 147 je Adri, takže Adri, vítej mezi námi na seriálu Samsung Matcher TP Link turnej, vítej. Red tady ještě skočí, pokusí se něco udělat, ale viděli jsme tady odpočet Enterprise, který svěžně skončil. A tím pádem Enterprise si tak vypisují první bod a my je vidíme v situaci, v jaké jsme je vlastně neviděli ještě v dnešním turnaji. A to je situace, kdy vyhráli první hru. A ujímají se tak hned vedení, které se teď budou snažit udržet. Už víme, že zápasy umí otočit. Ale zároveň teď musí ukázat, že umí i udržet. Jak píše Dave Pulo, zasloužený win, i tak by se to dalo popsat. Rozhodně můžu s klidem konstatovat, že z mého pohledu byli Enterprise o něco lepším týmem v průběhu tohoto zápasu. Rozhodně bych se toho nebál. A uvidíme, jak si poradí se zápasem dalším. Přece jen vyhráli tuto sérii, což znamená, že hrajou asi v určité herní pohodě. A zároveň jsou na čtvrtém průběžném místě hodnocení letošního Mečero Mobile. A jako jedni z mála týmů v té špičce, tak ještě nezaznamenali žádný přestup, respektive odchod hráče, jediné takové zaznamenali před sezónou. A to byl Dirty s Vitim, kteří se rozhodli odebrat do videoherního důchodu. A tím pádem ponechat Makabua samotného proto, aby bojoval s novými spoluhráči. A s novými spoluhráči teď bude bojovat proti Pepis Shopu v druhé dnešní mapě. Brawl Ball, pojďme se na to podívat. Makou po dlouhé době nemá Spike'a. A dokonce to v chvíli vypadalo, že Makabu tady měl nějaký technický problém, protože se vůbec nehýbal. Ale to už samozřejmě necháme na posouzení Armina. Teď už tam veselé běhá, usmívá se na všechny a hází po nich lahve javorového syrupu. Takže tady se není čeho obávat, tenhle hráč je v pořádku, nic se neděje, pojďme do hry. Přiznám si, že se mi kam si ztratil balon, což znamená pouze jediné, bude na straně Pepis Shopu, respektive na polovině hrací plochy, která patří tomuto týmu v modrém. A technicky za to část hráčů si pamatuje a zažila loňské druhé místo na Mečero Mobile. A tady už ale Andri bere kulatý nesmysl a posílá ho do branky Enterprise. Vidíš. 1-0 pro Pepis Shop. Uvidíme, jak s vedením naloží. Mají teď přeci jen o něco usnadněnou situaci. Oni nemusí nikam pospíchat. Zatímco Enterprise tady potřebují vyvinout tlak, eliminovat
jednoho až tři hráče ve Piss Shopu a pak ještě dopravit naší oblíbenou kulatinu do branky dříve zmíněného týmu, který je pro tento zápas v modrých barvách. Zajímavě si tu Adri hodil přímo pod sebe. Sojí superpower. Nicméně teď tady přišla eliminace na straně druhé. Adri se postaral o Makabuho, no a Red už tam krouží kolem té brány, ale Makabu na poslední chvíli to tady zvládl bránit. A teď Vajdík se svým tykem posílá balon přes branku. Ale střela Adriho zblokována, Zizik a Evan se o to postarali. Poslední 20 vteřin pro Enterprise už je to rozhodně šibeniční termín. Šibeniční chvíle. Teď by tady potřebovali neumřít ve dvou, ale naopak připsat si dva kily. No a v tuhle chvíli, pokud by to tady Zizik sám rozhodl, tak opět voláme do Vatikánu, ale v tuto chvíli to nebude nutné. Nemusíme oprášit číslo na staré dobré přátelé. A k radosti zhruba přibližně poloviny chatu můžeme konstatovat, že Pepis Shop to tady zvládl. A tím pádem si připisuje ten jeden cenný bodík, srovnává proti Enterprise na 1-1. No a nás tak bude čekat něco dalšího, něco veselého, kde se bude hrát o něco žlutého a něco hranatého. A to konkrétně Canal Grande. Jedna z mých nejoblíbenějších map a nevím, jak to v tomhle ohledu máte vy, milí diváci a milí přátelé, ale za mě bych to tuto mapu rozhodně označil za jednu z těch lepších, veselejších. Když ji vždycky vidím v rotaci, tak to přinese do mého života jistou radost. Tudíž vás poprosím, napište do chatu číslo 1, pokud máte rádi mapu Canal Grande, napište číslo 2, pokud mapu Canal Grande rádi nemáte, a napište číslo 3, pokud máte rádi můj komentář, nebo Playzone, nebo turnaje, které pořádají, a pokud nechcete dostat ban. Tak, touhle veselou kratochvílí si trošku ukrátíme čas při čekání na další mapu tohoto zápasu, který, připomínám, za stavu 1-1 Pepis Shop Enterprise. Velice zajímavá dvojice týmů, které se pohybují na scéně už dlouho. Pepis Shop, dalo by se říci, od samého začátku loňského seriálu Mačero Mobile. A o Enterprise si řekneme něco více v příští pauze, jelikož hráči už se tady dostávají ke kanálu a dostávají se ze strany Pepis Shopu v klasické sestavě a ze strany Pepis Shopu, obávám se, že ve špatné sestavě, protože je tady Piper v banu, což znamená, že všechny ty killy, co si teď připsal Pepis Shop, tak nějak neplatí. A už bude pouze na rozhodnutí admina, k jakému rozhodnutí zde dojde. A už nutno uznat, už dlouho jsem neviděl tuto veselou situaci, kdy tým ve finále měsíční série vybere zabanovaného hrdinu. Nicméně stává se to i lepším, přiznám se, několikrát se to stalo i mně, takže hold občas člověk vezme hrdinu, kterého by chtěl, ale kterého tak nějak nemůže. No a my se tady můžeme zatím pobavit o otázce, kterou položil Malfix, zdali bude někdy zařazený knockout. Já osobně si nejsem jist, samozřejmě rád bych tento velmi dynamický mod někdy v rotaci kompetitivních map rád viděl, ale přesně jak tady kontruje v chatu Slayer,
Myslím si, že v současné chvíli se toho nedočkáme, protože ne, že bych měl s pořádáním turnajů nějakou extra velkou zkušenost, ale přidávat v průběhu sezóny Mature Mobile různé módy, jako tomu mohlo loni například být s Hotzonem, tak je velmi nezvyklé, tudíž asi se tohoto nedočkáme. Čeho se ale brzy dočkáme? Tak bude pokračování této hry, zároveň se dočkáme rozhodnutí admina. Nějaký BS turnaj i mimo mečere sezónu, třeba jenom Brawl Ball. Nejsem si jist, Trajče, opět směřuješ tuto otázku na neúplně tu nejvhodnější osobu. Ale věřím tomu, že pokud jí někdy v nějaký jiný den a příhodnější chvíli, například po konci mečere sezóny, položíš na Discordu tohoto podniku, tak se ti dostane odpovědi mnohem více určité než ode mě, protože já ti v tuto chvíli můžu maximálně říct, sakra, to by bylo cool, to bych si klidně i zakomentoval. Takže mrk mrk Playzone, jo, jsem tady pro vás. A mrk mrk, můžeme se někdy dohodnout a prostě to odstreamovat u mě na kanále, ale to je teď vedlejší. Pojďme se bavit o tom, co je důležité, ne o tom, co bude po mečer samozřejmě přijde velký smutek z toho, že nějakou dobu asi nebude úplně co hrát. A že budeme potřebovat si všichni chvíli odpočinout. Přeci jen pro všechny může být mečer sezóna poněkud náročnou věcí. A pro koho není náročnou věcí, tak jsou naši hráči, kdy samozřejmě jsem zapomněl upravit skóre, jak hezky se mi s váma povídalo, takže teď už je to správně. Enterprise vedou 2-1 proti Pepis Shopu, kde vidíme Zizika, který tam tak odpočívá za svou překážkou, nikam se mu nechce. Je to takový trošičku pecivál, ale on jistě ví, co dělá se svým surgem. Není čeho se bát, no ale stejně tak to tady ví Evan, který krásně hned dvěma ultimátními schopnostmi ubral necelých 20% trezoru modrého týmu. No a Pepis Shop v sestavě Adri, Vajdík a Red se tady budou muset začít velice, velice snažit, aby s tímhle zápasem ještě něco udělali, už jenom protože Evan se opět pustil do útoku. No a ubral, respektive přidal, lépe řečeno, další poškození na trezor zbarvený do blankitně modré. Stejně tak tady přidal jeden kill na Reda, další superpower skočená směrem vpřed, směrem na trezor, no a vypadá to, že Evan v této hře dělá opravdu hodně pro svůj tým, ale zároveň je nutno podotknout, že to je i ten pikolet, která je poslední dobou v tomto módu velice, velice dominantní. A byť tady ale Pepis Shop přidává nějaký damage na trezor, tak sám Adri toho proti Lemurovi se Zizikem moc nezmůže. Nasype tam sice nějaký ten damage, nicméně v tuhle chvíli tak je čas, aby Pepis Shop začal pořádně hrát a to se taky děje, nicméně povšimněte si, jak Evan z levé strany flankuje, teď tam skočí superpower na trezor, takže ještě něco ubere a Enterprise se tady dobře brání, nicméně už se dostávají na nižší procent, než má jejich soupeř, ale Evan opět se svým skokem 9%, no a tady to bude nejspíš ukončeno, protože nedovedu si představit situaci, kdyby si to tady hráči Enterprise nechali utéct. Posledních 10 vteřin nás tady čeká, no a Evan si nabil svoji superpower, nabil tam jednu do trezoru. A co se bude nabíjet, tak je limit našich sil při čekání na další zápas.